Petře, po dlouhé době se vrací zlato do Benátek. Jaký to je? Fantasticky, jedním slovem fantasticky. Po těch x letech zklamání, těch posledních pět let, jsme vždycky odcházeli tady s druhým místem, ať už to bylo suverénně, že jsme prohráli s Jenicema nebo těsně v nastavení, tak je to obrovská satisfakce. Já jsem rád, že ten tým se s tím popral a opravdu jsou to krásné pocity. Řekni mi, kdy jsi začal věřit, že bude zlato? Věřil jsem, když to řeknu, od začátku sezóny. Od začátku sezóny jsem říkal, že čtyři týmy, co byly vlastně v tom semifinále a finále playoff, tak může každý z nich vyhrát. Já jsem týmu věřil a jestli mám říct, kdy jsem věřil, že bude zlato, tak jsem to asi viděli, když jsme se obejmuli ve třetím setu, když vedli kluci 20-15, tak už jsem věřil, že to dotáhnou. A myslel jsi si, že bude prodloužení? Počítali jsme s tím, že ta varianta může přijít. Samozřejmě viděli jste, že mix jsme postavili, že to řeknu, v vozovkách slabý, protože jsme čekali, že kdyby bylo nastavení, tak jsme chtěli dát Adriana Dzolka s Máriou Litinou do mixa a Petra Jelínkový do singla, ale nedostalo se k tomu, my jsme chtěli jít na pět bodů, ale samozřejmě tady ta varianta byla ve hře. A jak dál? No dál, než si to musíme užít, ta sezona byla náročná. Je potřeba si to užít, protože ten úspěch nepřichází každý den. Popřemýšlet, čeká nás teďka pohár mistrů evropských zemí nebo respektive mistrovství Evropy klubů ve Francii, jestli se zúčastníme a v jakém složení, protože 1. května začíná olympijská kvalifikace, jak Adrian, tak Maria budou mít určitě už turnajový kalendář naplněný. Uvidíme, jak se s tím popereme, ale určitě budeme informovat diváky o naší účasti.